Vítejte u dalšího Let's Playe. Tentokrát to bude takový kratší díl, protože jsem chtěl ještě rychle něco stihnout. Tento týden já jsem bohužel nebyl na počítači, nebo respektive nebyl jsem na mém domácím počítači, kde mám všechno nainstalovaný. Tento týden tak jsem nemohl udělat video. Takže vrhneme se na to. Mně napadlo udělat teďkom takovej souhrn videí, kde můžeme na začátku každého videa zmínit nějakou zajímavou informaci, kterou jsem našel na internetu o Clash of Clans. Takže první taková informace je, schválně si jste věděli, že Clash of Clans je hra, která byla založena společností ve Finsku. Ta společnost se jmenuje Supercell a byla poprvé vyrobená pro iOS, tedy pro iPhone telefony v srpnu, 2. srpna 2012 a pro Android potom až skoro rok a měsíc, myslím, že to bylo 30. září 2013, což je docela velký skok, když to takhle nazvem. Je to v současné době je to opravdu asi nejvíc hraná hra na iPadech ve 122 zemích a generuje zhruba 654 tisíc dolarů denně. Má obrat 654 tisíc dolarů denně, což je docela jako dost dobrý. Takže to je takový první info. V příštím videu zkusím říct zase něco dalšího, abyste se taky něco nového dozvěděli. Tak, co tady máme dneska? Já jsem se chtěl podívat, tady jsem slíbil nějakým hráčům, že se podívám na jejich vesnice. Vidíte, že v současné době mám akorát upgradeovaný obranný budovy. Co jsem si udělal stromeček. Jinak tady toho moc není. Takový zajímavosti jako třeba, že jsem si upgradeoval hogridery, miniony. Snažím se opravdu co chvíli prostě něco dělat, aby ta vesnice prostě byla pořád v nějaký činnosti, jo, aby se pořád něco dělalo. Už docela dost slintám po Witch Queen, takže předpokládám, že už brzy budu upgradeovat na level 9 Town Hall. Ještě bych moc rád dodělal ty zdi na sedmičku všechny. Osmička se mi asi jen tak nepovede. 500 tisíc za jednu zeď, to je docela dost. Upgradeuji si teďkom Air Defense, si chci dodělat. A jinak, jo. Co dodat, sami to vidíte všechno, jsem moc rád, že se mi dodělali ty věže, opravdu další level už jsou jenom tady tyhle ty pak černý, což bude určitě vypadat hezky. Momentálně jsme ve válce, jak vidíte, tak se nám docela daří, snad já doufám, ono je docela dost možný, že tady ti letí Číňani se na to vrhnou přes noc, tak to jsme zvědavé, jak to zítra ráno bude vypadat, ale jinak náš tým odvedl docela slušnou práci. To každopádně. Taky zajímavostka je to, že... Ups, to jsem nechtěl. Že můžu dělat golemy, ale to se asi opravdu nevyplatí, protože 450 dark elixiru za jednoho golema. To je docela nářez. Dobře. Podíváme se na nějaký ty hráče. Clan, search clans. Alaharix, tak se podíváme na Tykise. Ach ne, mě tady nejde zase Y, protože tady přidělá na klávesnice, no tak to je na prd. Tak se na Alaharixe, sorry chlape, podíváme se na tebe příště, opravdu se na tebe mrknu. Každý, kdo teďko má v niku Y nebo Z, na toho se asi moc nebudu podívat. Nebudu moc podívat se, tyjo. Já dneska tady mám pátý přes devátý. Dobře, Maty 97 je ještě u nás.
Ale vypadá to, že ne. Na to jsem se chtěl totiž zrovna podívat. Škoda, že hráči přicházejí a odcházejí. Ještě co vám můžu říct, tak schválně podíváme se. Tady je určitě nějaký browser. Založil jsem Facebookovou stránku. Chrome, nemají tady. K našemu klanu, kam se může každý, kdokoliv se tam může přihlásit, podívat se. A můžete tam napsat taky vaše komentáře. A zajímavost je taky to, že máme ještě 8 volných míst v klanu. Takže každý, kdokoliv, kdo bude mít zájem, napište na náš Facebook. Já se na to mrknu, já tam jsem adminem. A pokud bude vaše žádost jakože pro někoho zajímavá, tak určitě vás přijmem. Chceme samozřejmě hráči, co hrajou prostě samozřejmě často, že nebo mají vyšší level, protože my sami se s časem dostáváme dál a dál. A tak by bylo fajn něčeho dosáhnout. Ale problém je momentálně v tom, že já tady nenajdu asi blues text, jo. Co dodat? Já se na to pak časem mrknu. Každopádně náš Facebook můžete spodat buď na, když do hledacího pole napíšete náš klan, čili Czech Lions, jo, píše se to, tady to vidíte, Czech Lions, nebo když za facebook.com napíšete lomítko a cz Lions, jo, ne Czech Lions, ale místo Czech napíšete zkrátka cz Lions a můžete si nás přidat a samozřejmě já tam občas něco píšu, momentálně tam víc adminů na té facebookové stránce ani není, ale pokud máte zájem, určitě napište, my budeme rádi, my opravdu scháníme dobré hráče a já si myslím, že jsme dobrá parta lidí, ale chce to někoho prostě samozřejmě na úrovni, kdo, s kým se můžeme rozumně bavit a můžeme jako domlouvat něco, jo, protože spousta lidí tam je tam chvíli, nic nenapíše a pak zase odejde, což je škoda docela. Dobře, podívám se na jiný klan, já to tady mám setříděný poslední video chronologicky, takže to beru od zpátku, odzadu. Další je Bratislava King klan. A hráč Mirek. Tak Mirka tady nemáme. Ale no tak. A Mirek. Super. Tak se na tebe mrkne, Mirku. Takže máme tady village. Level 51. Zeď 5. 6, 7 dokonce. Dobře. Ale tohle to je takový ten typický. Není to úplně typické. Má to takhle hezky obráněný. Mně se to líbí. Vypadá to zajímavě, hráči určitě mají strach, když jdou tady, protože tady máš určitě bomby. Jo, já si myslím, že jo, docela dobře, tady sice máš na kraji ten gold storage, ale tak co dodat, že? Třeba nebylo by možná lepší prohodit ten Wizard Tower s tím gold storagem, ale zase na druhou stranu, když ti zničí Wizard Tower jako první, což je dost možný, tak pak nemáš čím tady odstřílet třeba gobliny, že? Já si myslím, že to je jinak takhle dobrý. Určitě samozřejmě upgradeovat mortáry.
Tady mají hezký dosah, ty ti dosáhnou i sem, to je pěkný. A ty Wizard Towery bych upgradenul. Musíš ty sám vidět, jestli na tebe útočí s andělama, jestli se vyplatí upgradeovat Air Defense. Jinak dobrý, jinak pěkný. Mně se to líbí, pěkná village. Jako není to špatný, takhle jo. Já jsem taky už jednou ve videích zmiňoval, že prostě já jsem líný, já si ženu prostě na netu si vygooglím, třeba za hodinu nebo za půl hodiny si vygooglím nějakou dobrou vesnici a tu pak použiju. Ale jako jo, to bylo pěkný docela. Tak pozor, máme tady dalšího hráče. Ale ne, to je zase se Zetkem, sorry chlape. Já si to zapíšu a do notýsku. A příště se na to mrknem, já to příště tady si dám takovou tu softwarovou klávesnici a to půjde líp. Slovakia top. Asterix, hezký jméno. Tady. Ale 60, chlapec docela donatuje, to se mi líbí. Tak. Asterix. To vypadá zajímavě. Hele, chlape, možná zkusit prohodit ty Wizard Towery, ono se opravdu vyplatí mít ty Wizard Towery v dosahu těch storageů, jo, aby mohli hezky likvidovat ty slabší jednotky, které ti přijdou vykrádat ty storage. Tady máš určitě bomby, to je pěkný. Farmovací village. Tady snad ani není co dodat, jo. To máš upgradenutý na pětku. Jo, tady se upgradeuješ ty towery. Dobře, to je pěkný. Kde bych útočil? Já bych to vzal asi ze spod, tady takhle přímo od tohohle builders hatu, protože zničím okamžitě air defense. Jo. A potom, když mám ty Gianty, tak okamžitě hodím anděla. Tady bych určitě možná dal nějaký bomby. Jo. Proti lítajícím jednotkám. Takže každopádně dám Angela a vymlátím tady co nejdřív. Pokud to jde, tak s archerama bych vymlátil, protože můžou střílet i odsuť. Nemusí ničit zeď. Tak bych vymlátil ty dva mortáry, pak už ti zbývá jeden mortár, což je docela pohodička. Ze vrchu bych asi nešel, protože tady máš ty dva mortáry a všechno. Z boku asi taky ne, podle mě nejlepší cesta tady zleva tě zničit. A vystřílet ty mortáry, to je moje domněnka, jo. Já sám, jak víte, tak nemám zkušenosti s různýma jako druhama útoků, já prostě útočím tím, co se mi nejvíc líbí v podstatě, což je asi momentálně 10 giantů, 6 wizardů, 2 anděli, 5 bombrů a zbytek jsou lukostřelci, plus samozřejmě Barbarian King a Rage Spell a 2 Heal Spelly. Takže jo, jinak dobrý chlape, jo, pěkný. Mně se třeba kolikrát líbí tady tyhle ty zajímavý stavby, kde máte prostě udělanou cestičku, jo, jako třeba tady, ale někdy máte cestičku, která je prostě zaminovaná a ti gianti tam prostě tu dmadou, jak šílení, že. To taky chci dodat, že se kolikrát vyplatí, když narazíte na takovou vesnici, třeba tady, a chcete zautočit na ten kanon a ti barbaři jdou doprava, tak je lepší radši použít archery, jo, archery, lukostřelce, aby na ně útočili ty všechny věže tady v okolí a pak honem sem pustit dva bombry, který to zničí a ty vaše jednotky pak půjdou rovnou, rovně a nebudou to obcházet. Takže se vyplatí někdy v nějakých situacích opravdu počkat s giantama, ale radši to vybombardovat, abyste měli udělanou cestu. To se mi kolikrát osvědčilo.
Jinak, já nevím, co tady mám útoky. 200, 160, 120, 200, 357, tyjo, 193, 280, 252. Snažím se opravdu, 1300 až 1400 je momentálně pro, musím jako říct, pro Town Hall 8. 1300 až 1400 je naprosto luxusní úroveň, trofeje, tady vyděláváte docela dobře, samozřejmě musíte mít vymaxované jednotky, jo. Protože to je nejlepší a pak můžete tady všecko jako docela dost dobře vydělávat. Tady jsem se chtěl podívat na Kuba.cz, ale tady jsou zase Zetko, podíváme se příště, no. CZ borci, CZ sorry, to taky nejde. Ale Ostrava, na ten klan se určitě podívám, protože jsem sám původem z Ostravy. To jsem zvědavý, to je pěkný název. Ostrava. Tak tenhle ten to asi určitě není Adam. Ale nebyl ten Adam u nás chvíli, teďkom někdy. Tyjo, to je fakt, že jo, Ostrava. Ostrava! to je dobrý, tyjo. Chtělo by to víc hráčů vás v klanu. Hele lidi, jestli můžete, jděte do klanu Ostrava. Opravdu. To je pěkný. To mi děláte radost, ale já to zkontroluju. Příští týden, a jestli tam bude aspoň o 5 hráčů víc, tak mi uděláte radost. Dobře, takže hráč Adam. Markneme se na Adama. Level 28, to vypadá zajímavě. Vymlácený, škoda. Určitě si dodělej ty zdi, chlapé, na level 5. Archer Tower level 5, to je pěkný, to máš dobrý. Ty haty, hele, ty builders hady, ty si můžeš dát klidně ven, ty není potřeba mít vevnitř. Jestli chceš farmit, a já ti musím říct, že teda na tomhle tom levelu chceš určitě farmit, protože se chceš dostat co nejdřív výš. Já v podstatě chci taky farmit, až budu mít Town Hall 9 nebo 10, pak si, pro mě je hlavní privilegium mít vymaxované jednotky na maximální level, všecko vyzkoumaný, a že budu mít, tak pak teprve se přepnu z farmení na trofeje a pokusím se dostat v trofejích, co nejvíc to půjde. Takže určitě, hele, fakt, ono to stejně je to jedno, no, jdi prostě, dej si Town Hall ven a farmy, chlape. Jo, víš, jak, já jsem to říkal farmit, výhoda je v tom, že kolikrát hráči chcou jenom ostatní získat trofeje, tak ti zničí Town Hall a neudělá nic jiného. Zničí ti Town Hall, ty dostaneš 12 hodin času štít na 12 hodin a jsi za vodou, jo? Jsi za vodou, máš své suroviny a všechno. Je to určitě dobrý, protože ti nevykradou suroviny, jak jsem říkala. Je to pěkný. Určitě goldmine nemusíš mít vevnitř, goldminy si dej ven. Dej si dovnitř jenom to nezbytný. Ale jinak je to pěkný, ty určitě, jestli si můžeš postavit Archer Tower, tak bych místo Goldmineu tady dal Archer Tower. Samozřejmě tady si dodělej tu zeď, to si dej navrch, to si zavři. Jestli to jde nějak, tak bych určitě si to zavřel. Jinak je docela dobrý, jo, mortaru, protože to je zajímavý, to ti takhle hezky pokrývá, to máš dobře udělaný. Tak, hele, ještě druhý z Ostravy, ale no tak. To už jsem to tady chtěl, tyjo. Ostrava. Ten se jmenuje Ptamat 5? Ne, to je ten Adam. Uf. No tak to nevím, tyjo. To nevím, to necháme tak, to jsem možná přepsal. U nás Sir Greggy něco chtěl. Takže podívejme se, jestli je u nás ještě, je u nás. Já teďko ještě rychle dodělám náš klan a příště dodělám opravdu, pokusím se dodělat ten zbytek. Takže Sir Greggy, pánečku, to je base tohleto, velká.
To je hezký, že to máš takhle oddělaný ke konci, protože samozřejmě je nejlepší si kolem ty základny udělat tady tyhle ty budovy, aby hráč mohl útočit až z největší vzdálenosti to jde. Ono to spoustu hráčů odradí. Mě to kolikrát taky samotného odradí, protože se mi nechci, když vidím ty, že mám útočit tady někde až z kraje, tak si řeknu kašlu na to, přepnu se na další vesnici. Dobrý, pěkný. Tady tyhle ty mortáry. Vypadá zajímavě. Určitě si ty chlape, ty vizardy si dodělej. Tady máš level 4, to jde. Podívej se ke mně, já to mám snad level, co to mám, level 6, ne, ty vizardy. Jinak, zajímavý, tady máš určitě bomby, určitě bych se dal bomby nějaký. S těma air defensama, to musím říct, že to máš dobře udělaný, to máš daleko líp udělaný než já v tom mám strašný zmatek. Ale to je dobrý, je tady dobrý, ty vizardy jsou dobrý kolem těchto těch. Tady možná vizarda bych, nevím jestli bych ho možná prohodil s tím Archer Tavrem, ale pak možná za tyhle ty blízko sebe, nevím. Je to dobrý, ty musíš sám vidět, jak na tebe útočej. Je to, co bych dodal, já nevím, tady není moc co dodat, tyjo. Zdi si samozřejmě upgradeuješ, to je jasný. Možná nevím, jestli tady nejsou moc zbytečný ty giant bomby, já nevím, jestli na tebe útočí z vrchu. Je to asi možný, protože ty to tady máš nejslabší. Já, jestli víte, tak kdykoliv, když zapnete hráče, tak vám přesně ukáže tady tenhle ten střed mapy. A vy se pak musíte podívat nahoru, doleva, doprava nebo dolů. A většina hráčů, když vidí ten střed, nebo teda aspoň já taky, tak už rovnou útočím někde tady od toho středu, protože než si dívat po celý mapě, no. Ale jinak dobrý chlape, co dodat, máš to dobrý. Máš to hezky pokrytý, to je pěkný, to se mi líbí, jak to je pokrytý. Tak jo. Uzrod chtěl. Uzrody, borče, ty vole, 1000 donates, no tak to je hardcore. Uzrod, to musím pochválit, každopádně za 1000 donates. Dobrý. Air Defense Wizard Tower se vždycky hodí. Jeden Tesla, to je zajímavý, tady má takhle udělanou jeden Tesla. Level 3. Tak určitě si upgradení možná o level ty Wizard Towery, oni jsou, je to drahý, já vím, ale jako jo, to je zajímavý, to je pěkný. Já se na tebe mrknu ještě příště, ale jinak, když nebudeš zničený, ale jinak dobrý. To se mi líbí, to je pěkně, pěkně, líbí se mi tady ten Clan Castle uprostřed. Mortar tady je taky super, tyjo. Mortar, to tady máš dobře udělaný, to je dobrý, tyjo. Bohužel tě vykradli, ale tak jinak dobrý. Je tady tohleto Wizard. Kam by dal Wizard a tady bych možná někam... Nevím, tady je tady Wizard. Tady je Wizard. Možná, jestli by se nevyplatilo prohodit si Wizarda Gold Storage. Protože když tě vykradou Gold Storage, tak ho budou ničit trošku díl. A zase je můžeš likvidovat Wizardem, jo. Když si to vezmeš, tak 2000 zdraví má Gold Storage a 700 má Wizard, takže když tohle to teoreticky prohodíš, tak možná, hele, možná to bude lepší, možná to bude lepší, to bych možná opravdu udělal, prohodil toho Wizard Tavra s tím Gold Storagem a upgradenu ho ještě když tak. Dobře, hele, tak... Nějaký Filip, je u nás ještě Filip? U nás je určitě Filip, ne? Filip, no samo, ty jo, level 71. Ty jo, no tak co dodat, ty jo, X-Bow, borče, ty jo. A tom si já můžu nechat zatím jenom zdát. Queenu tu máš, šílenče, ty jo, jak jsi na to nabral. Hele, určitě. Určitě nevím jestli, ty musíš vědět jestli je dobrý mít tady takhle na kraji jenom za jednou vrstvou zdí ty storage, jinak samozřejmě Wizard Tower je bomba, upgradeovat každopádně. Zajímavý, takhle udělaný, to nevím, abych si to možná dal trošku víc do středu a třeba bych místo tady
dělo prohodil se zlatem, nebo co chceš momentálně šetřit, tady možná taky, ať to je víc, aspoň za dvěma zdma, jo, a pak si tady dá třeba prohodit ten zlatý důl s dělem, s kanonem, nebo něco jiného, nebo třeba tady ten elixir storage, možná bych, já nevím, tyjo, já bych tady možná tohleto hodil sem, a elixir storage, místo Erčerta, vrch, nevím, ale tak ty to máš hardcore, tyjo, to má takový pokrytí brutální, ty to máš hardcore, že tady máš ty X-bowy, hodně šílený. Počkej, Dark Barracks level 5? Cože, ty už můžeš dělat čarodějnice, jo? No tak to mě poser, ty jo. Dobrý, dobrý, ty jo. Nějaký Paul chtěl zhodnotit vesnici, ale to nevím, jestli je ještě u nás v klanu. Jsou přesně tady tihleti hráči, co jsou u nás chvíli. V podstatě ohřejou. Paul je novej. Tak se mrknem na Paula. Před dvěma hodinama, tyjo, tak to jo. Tak, Paule. Určitě je samozřejmě zase dobrý je mít teda ty vizardy v okolí těch tvých storageů. Já si myslím, že to je dobrý, tyjo. Ale možná, chlape, není lepší, možná to tak je dobrý, asi je to tak dobrý mít tady tyhle ty bomby takhle v krajích. Protože oni útočí gianti, většinou jdou rovnou směrem k tomu defenzivní, k té defenzivní budově, takže v těch rozích to je asi efektivnější než někde uprostřed. A jinak, samozřejmě dobrý je, že si upgradeuješ mortáry, to je pěkný. Tady máte přesně takový ty cestičky, to je taky dobrý, to se mi taky líbí. Já si myslím, že dobrý, chlapé. Upgradeu si zdi ještě. A jinak super. Ale tak jo, chlapi, tak to bylo asi pro dnešek pravděpodobně všechno. Podívám se ještě na ty moje defenzy, co tady mám za hrůzy, jo, vidíte, co na mě útočí v poslední době. Což je docela dobrý, že mi jenom přijde těch 12 hodin. A tady mě docela vykrádali, tyjo, to bylo hodně hnusný. A jinak jednotky, co mám momentálně víceméně na útok. 10 giantů, 6 kouzelníků, 4 až 5 bombrů, 2 anděly, ono to většinou stačí na tomhletom levelu, jo. Tak jo, hele, tak si mějte a zase někdy. Díky za koukání.